Jmenuji se Barbora Stroukalová a s manželem Dominikem máme dceru Rebeku. A společně s dvěma kocoury bydlíme v bytě od YIT projektu Koru Vinohradská. A my jsme bydleli různě po nájmech, ale když jsme se dozvěděli, že čekáme dítě, tak jsme se rozhodli, že Rebeku už přivedeme do vlastního bydlení. Mně se tady nejvíc líbí ta poloha. Člověk má kousek do centra, kde pracuju, jsou tu parky, školky. Fitka, je to úplně všechno, co potřebujeme. A máme to všude blízko a i když je to blízko do centra, tak je tady opravdu klid a to se mi na tom líbí. Já jsem nechal výběr bytu jeho dispozice na manželce. Pro mě hlavně, aby byla spokojená ona, ale pro mě bylo hlavně důležité, aby se tady nešetřilo na materiálech a to je skutečně na jedničku. Ten byt jsme vybrali opravdu relativně rychle. Během týdne to bylo všechno vyřízeno, protože jsem v té době byla těhotná a měla jsem krátce před porodem. Takže jsme na to opravdu chvátali, aby se to všechno stihlo. A když jsme tady byli vlastně na té první prohlídce, tak se nám to tak líbilo, že nebylo vůbec co řešit. Hned jsme byli rozhodlí, bylo to vlastně první byt, který jsme vůbec spolu navštívili. A ještě ke všemu jsme potom zjistili, že jsme vyhráli voucher do IKEA na 80 tisíc, protože jsme 2000 klientem YIT, takže to byl ještě vlastně takový dárek navrch. My jsme s YIT naprosto spokojení, ta spolupráce byla perfektní. Možná to jediné, co nám tady chybí, je, že tady máme jeden prázdný pokojíček, tak doufáme, že do budoucna se zaplní ještě jedním dítětem.